Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u nového videa na kanále Jdeme žrát. A dneska pokračujeme v prozkoumávání restaurací na Praze 8, který začaly dovážet ať už ze své vlastní iniciativy, nebo z potřeby aktuální situace. A dneska se spolu podíváme na jednu restauraci, která se jmenuje Uhorkých pivní sanatorium. Nachází se v Praze na Libni, kousek od metra Palmovka. A kolem této restaurace jsem osobně dokonce párkrát procházela, dokonce jsem si tam několikrát chtěl sednout na oběd, ale nějak mi to zatím nevycházelo, takže jsem rád, že můžem vyzkoušet aspoň jejich dovoz. Jestli to chápu správně, tak dovážet začali poměrně nedávno ve spojení s tou restaurační a ekonomickou krizi, která se teď aktuálně v České republice děje. A co se týče toho dovozu, tak na ten si říkají maximálně 50 minut a účtují si za něj 29 korun. Minimální objednávka je tam skutečně minimální, 69 korun, takže si tam teoreticky můžete objednat jedno jediné jídlo a tu minimální objednávku splníte. Dneska mi to přivezli za krásných 42 minut, což je pěkný čas. Kurýr příjemný, pozdravil, předal jídlo, popřál dobrou chuť, takže naprosto v pořádku. Co se týče toho jídla, tak jediná věc, která mě osobně při tom, jak objednávám, trošičku vadila, je, že můžete si tam objednat polévku, kterou jsme si samozřejmě objednali, anebo si tam můžete objednat hlavní jídlo, který už v sobě v tom menu polévku má. A jelikož dneska tam měli 4 hlavní jídla, který jsme si samozřejmě objednali, tak teď máme 4 polívky, 4 stejné polívky a bohužel tam nebyla žádná možnost vybrat si jenom to jídlo a zaplatit třeba o pár desítek korun míň. Nicméně ale máme to, co máme. Za každý obal si tam připlatíte ještě 10 korun navíc a pojďme si to nějak pěkně rozbalit. Vezmeme jenom jednu polévku, protože ty 3 další jsou stejný. Tohle je její dnešní polévka, měl by to být kuřecí vývar s masem a nudlemi. Když si objednáte zvlášť, tak za něj zaplatíte 39 korun. Když si objednáte v menu, tak vám pak řeknu ceny toho jídla, včetně polévky. Bohužel žádný ubrousky nebo příbory tady nemáme, jak vidíte. A pojďme si tu polévku zvážit. A tahle polévka i s tím obalem váží 390 gramů. Takže krásná porcička. A trošku to tady promíchám, tak to vypadá krásně. Sákryš. I voní to hodně příjemně. Ještě tady v rychlosti teplotu. Přes 57 stupňů, takže krása. Takhle vám to ještě rychle přiblížím na kameru, abyste se podívali pěkně zblízka dovnitř. A přátelé, upřímně doufám, že teď taky jíte něco dobrého. Pokud jo, tak vám přeji dobrou chuť a já to jde ochutnat. Tak tohle je výborný. Naprosto skvělá polévka. Ideálně okořeněná, ideálně osolená. Tady vidíme kousíčky masa, spoustu zeleniny, spoustu nudliček a celkově tohle chutná výborně. Tohle je, přátelé, jídlo, který někdo evidentně dělal s láskou a za mě je to krásných 10 bodů z 10 a skutečně tomu není co vytknout. Paráda. Tak jestli ty hlavní jídla budou aspoň z poloviny tak dobrý jako ta polévka, tak věřím, že si dneska pochutnáme. Dneska jsem si objednal celkem 4 hlavní jídla. Tohle je M3, to znamená menu 3, čerstvý zeleninový salát s grilovaným kuřecím prsem, pepřový dressing a opečený toast a stojí to 159 korun včetně polévky. To znamená, že teoreticky, kdybychom odečetli plnou cenu té polévky, tak tohle jídlo stojí 120 korun. A ještě ušetříme 10 korun za polévkový obal. Tak pojďme se na to mrknout, tak jo, dobře. Tohle vypadá opravdu krásně. Začíná mít opravdu dobré tušení, pojďme si náš salátek zvážit. A spolu s krabičkou to váží 571 gramů, krásná porce. No a když se řekne čerstvý zeleninový salát s grilovaným kuřecím prsíčkem, tak skutečně si ve svých ideálních fantaziích představuji něco takového. Ta porce masa vypadá hodně slušně. Zkusíme nabrat zeleninu. Spousta dressingu. Ochutnáme. Tak s tím dressingem tady evidentně nešetřili. Kuřecí maso není suché. Zase skvěle ukořeněné. I rajčátko tady máme. Tohle je upřímně salát přesně podle mého gusta. A chutná to fajn. A teprve teď jsem pocítil, jak moc pepřový ten pepřový dressing. Ale je to skvělý. Výborná a hodně povedená kombinace, která vás neumrzí jen tak.
a 159 korun za takové jídle víc než půlkilovej salát spolu s polévkou. Vemte si moje prachy, tohle stojí skutečně za každou korunu, kterou se za to účtují. A byl bych asi hodně nefér, kdybych tomu dal něco jiného než 10 bodů z 10. A tenhle salátek bych si 100% objednal i znovu. A dokonce se na to budu i těšit. A jdeme rovnou na další jídlo, tohle je KZV. A přemýšlím, co by to mohlo být. No jasný, knedlo, zelo, vepřo. Neboli menu jedna u nich, pečený vepřový plátek, zelí a houskový knedlík za 149 Kč včetně polévky. Porce jídla, která váží 565 gramů. A tohle by mělo být teplé jídlo, takže to je jenom rychle teplotu. I teď to má přes 42 stupňů. A zase musím říct, že to nevypadá úplně špatně. Že i ten pečený vepřový plátek tady, jak vidíte, je skutečně pořádný plátek a ne mini pláteček. Tak to pojďme zkusit nějak ochutnat. Výborné jemné maso. Zkusím zelí. Tohle je krása. Jediné, co mě trošku mrzí, je, že ta zálivka, která měla být evidentně na mase, tak není na mase, ale je pod knedlíkem. Ale snad se s tím nějak poperem. Dobře, tak tohle je v skutku výborná věc. Sladěoučký, skoro karamelový zelí. Výborný maso, jediný, co bych tady mohl vytknout, je ten knedlík, který je z nějakého důvodu takový gumovej a trošku to celé jídlo kazí. Výborný, chutný jídlo a kdyby ten knedlík nebyl tak tuhej, tak by to bylo jednoznačně na desítku, protože jak to maso, tak to zelí, to je dokonalý. Ten knedlík to ale bohužel o nějaký ty dva body schazuje, takže celkově bych tomu dal 8 bodů z 10. Nicméně, po tom, co jsme tady dneska ochutnali a potom, jak chutná tato část, tak bych věřil, že je to prostě nějaká chybička, která se holt stává a jsem připravený na to dneska zavřít oči. A pokračujeme dál, tady je napsaný treska a to znamená, že by to mohlo být menu číslo 4 smažená treska v křupavé krustě, šťouchaný brambor, 159 korun včetně polévky zase. To nevypadá špatně. Dneska doufám, že konečně lidi, kteří se neustále ptají, proč tady nemáme recenze ryby, proč jsme tady za celou historii kanálu rybu měli snad jednou nebo dvakrát, tak dneska se máte na co těšit, protože tohle jídlo váží 698 gramů. Včetně krabičky samozřejmě. A když to otevřem, tak to vypadá takhle. Krásná oranžová barva smažené tresky v těstíčku a nehorázná spousta brambor, kterých je možná až příliš hodně, ale chápu, že jsou lidi, kteří potřebují velkou spoustu jídla k tomu, aby se najedli, tak tohle to bude asi něco pro vás. Kromě těch brambor a tresky tady máme takový mini salátek s paprikou, rajčátkem, rukolou a tady dole plátek citrónu pro ty, kdo by si to chtěli pokapat citronovou šťávou. Tak, pojďme ochutnat asi nejdřív ty brambory. Dobře. Co rybička? Úplně jemňoučká, rozpadavá. I teď, po asi půl hodině natáčení, je pořád křupavá. Což je takový překvapující. A tohle je fajn. Zase si pochutnávám, zase je z nějakého důvodu hned na první pohled poznat, že tohle jídlo nepřipravili jen tak, aby ho prodali, aby se zákazník nacpal, ale že tomu člověku, který to připravoval, záleželo na tom, jak bude vypadat a hlavně chutnat ten výsledek. A to je správný. Taková obyčejná věc jako smažená treska v těstíčku a přitom to chutná skvěle. Jediná věc, která mi k tomu chybí, je možná nějaká omáčka k tomu, ale to jsou zase nějaké moje osobní preference. A ten salátek, já ho schválně ochutnám. A je takový nemoc příjemný, kvůli tomu, že ležel samozřejmě vedle teplého jídla nějakou delší dobu, tak si asi každý dokážete představit, jak skvěle chutná teplá zelenina. Nicméně tohle je opravdu fajn. Za mě krásných 9 bodů z 10 a na tresku k ním určitě můžete. A jdeme na poslední jídlo dneska a upřímně doufám, že to bude stát za to a že to nebude takový ten případ, kdy všechno je dobrý a na konci se to všechno pokazí. Tohle, přátelé, je grilovaná vepřová krkovice s tvarůžkem a hranolky za 159 korun v
včetně polévky, zase ta cena. Nejdřív si to zváříme a pak to otevřem. 411 gramů. A nevím, jestli je to nějaká psychologická věc, ale jakmile jsem přečet tvarůžky, tak jsem najednou pocítil hrozně silnou vůni tvarůžku. Tak se na to mrkneme. Tohle vypadá zvláštně. Zase tady máme salátek, jak vidíte, rajče, paprika, velký kousek masa, hranolky, který vypadá obyčejně supermarketově, ale to, co je na tom mase, je asi nejzajímavější tady na tom jídle. Skutečně tam ty tvarůžky jsou hodně cítit a jestli se podíváte takhle zblízka, tak je možná uvidíte v takovým rozpuštěným stavu vedle toho masa. Popravdě jsem hodně zvědavý, jak to bude chutnat, protože tvarůžky do jídla, to je hodně smělá věc. Tak to pojďme ochutnat. Jak tady psali, grilovaná vepřová krkovice, tak skutečně, přátelé, tady to vypadá, že se grilovalo dokonce na ohni, protože ta chuť, to je absolutně výborná. A beru zpátky všechny své strachy ohledně tvarůžku. Tohle chutná totiž naprosto dokonale. Šťavnaté jemné maso a ty tvarůžky tomu dodávají tu správnou aromatickou slanost. Dobře, tady to asi nemá cenu dál rozpitvávat. Mít k tomu možná ještě zase nějakou omáčku, hlavně k těm hranolkům, protože dokud to jím s tím masem, tak je to v pohodě. Jakmile to maso s tvarůžkama dojím, tak mi tady zbyde půlka prostě suchej hranolku, který se obávám, že si tolik neužiju. Kdyby k tomu byla ale ještě nějaká omáčka, tak by to bylo naprosto dokonalý. Tohle je na hodně solidní 9 bodů z 10 a prostě skvělé jídlo. Tak přátelé, tohle byla ochutnávka z podniku, který se jmenuje U horkých pivních sanatorium. A řeknu vám, že jsem si dneska neskutečně pochutnal. Mám obrovskou radost, že jsem si dneska zvolil právě tenhle ten podnik, protože koukám po něm už delší dobu a furt jsem se bál, jaký to bude. Ale výsledek je naprosto ohromující a tuhle restauraci vám můžu s naprosto čistým svědomím doporučit. Není to v žádném případě nějaká spolupráce, není to domluvený, není to podplacený, jako vždycky samozřejmě. Ale po tom, co jsem dneska všechno viděl, po tom, co jsem dneska všechno ochutnal, tak můžu říct, že je to poctivá restaurace, kde vaří skvěle, chutně, obrovský porce za naprosto neuvěřitelný a naprosto skvělý ceny, když to porovnáme s tou kvalitou toho jídla. I přesto, že tam dneska byly nějaký titěrný maličkosti, tak dnešní podnik si odnáší 9,5 bodů z 10 jako celkovou známku a dole pod videem, pokud byste ho chtěli navštívit, tak vám nechám odkaz na ně. Určitě se tam mrkněte, objednejte si tam, ochutnejte si to a udělejte si na to svůj vlastní názor, protože ten, jak vždycky říkám, je nejdůležitější. Tady v rohu vám jako vždycky vyskočí naše tradiční hlasování, dejte mi tam vědět, co vy si myslíte o dnešní restauraci podle toho, co jste dneska viděli, jestli se vám to jídlo líbilo nebo ne, jestli jste na něco dostali chuť nebo ne. A doufám, že se vám líbilo i dnešní video. Pokud jo, tak budu rád, když ho podpoříte jako vždycky lajkem, když se o něj podělíte s kamarády na Facebooku a na dalších sociálních sítích, aby se na to mohli taky podívat. Díky moc, že jste se dneska dívali a budu se na vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj.